Tvářím se radostně, zvesela, jsem mladá, tak skáču. No šo? Honem! Proč se nesměl? Co jim je? Co jste udělali? Tak. Zamávána choreografie Ocean. Mává choreografie Ocean. Mávejte, mávejte. To jsou oni. Mává nám choreografie Clap Your Hands. Výborně. A mávají nám taky Squid Game. Pro dnešek, pouze pro dnešek. Ale jak jsme zmiňovali o medaile, dnes rozhodně nejde. Mám velkou radost, že dorazil tak velký počet tanečníků a že se tanečním skupinám podařilo udržet tenhle ten skvělý kolektiv pohromadě. Třetí místo 290 Squid Game a Česká Třebová.